Čaute lidičky, dnes tady budeme ochutnávat McDonald's, preloženě mekáč. Mám tady na výběr 4 burgery, ale dnes v tento videu si dáme jeden. To je můj nejoblíbenější cheeseburger. Dokopy to stálo 6,81. Dost dobrý, co? Takže vybalujeme první burger. Cheeseburger. No tady je to doškrábané. Jdeme ochutnávat. Dobré. Zatím jsem len trošku mise ochutnal. Jdeme další hryz. Ten ketchup to tam výrazně. Úplně. Takže úplně to tam zlepšuje chuť. Moc to není dobré, lebo má to jednu housku. No, meso myslím. Mega cheese má to je jak toto, len má o jedno meso ještě. Prostě má úplně to isté, to je len má ještě jedno meso, také isté. Zatiaľ to chutí dobré, to jsem si dal pár hryzů. A tady mám ještě ľubovoľných 4 McDonald'sů, ale to asi nebudem natáčať. To si vychutnám já sám. Ten ketchup tam není cítit, ale keby tam nebyl, raz jsem to zkoušel a úplně jinak to chutilo, že tam ani není cítit skoro. Teraz je cítit. Teď zase ne, musím prostě vychytat, kde je přesně. Kde má už zajedené. Ale dost dobré to je. Další. Ta chuť je dobrá. Cheeseburger Mega Cheese je o 100krát lepší. A nevím o tom, hráte Bravko? Ten, kdo hrá Bravko, tady může mít u mě odběr. A ten, kdo ještě k tomu sleduje, musí mít u mě odběr. A ten, kdo hrá Bravko, tak aj se zvonečkem. A uvidí každé moje video. A keď ho uvidí jak první, tak mu dám srdíčko. Ten, keď mi dá někdo toto prvé prostě komentár, tomu dám srdíčko. A ešte k tému, ten, kto má ešte kúpený aj
Bravo Pass, napište mi do komentáru. A ještě já vám dám k tomu srdíčko. Povedzte mi, či Bravo Pass alebo Bravo Pass Plus. Ja mám Bravo Pass. A napište mi koľko aj pohárku. Ja mám 7524. A mám 32 panáčkov. No tak lidi, snad sa vám tohle video líbilo, dávajte odbery, prosím, aj lajky. Keď budem mať 500 odberateľov, tak dosahnem 500 odberateľov a toto a pak budem mať môj prvý YouTube button. Veľmi vás prosím, lidičky. Čaute lidi a zanechajte like.